2011. Míra Pecka minulou sezónu obrovskou smůlu, kdy na posledním závodě Sosnové havaroval a John značně poničil právě svůj M3, kterou tady už můžete vidět v plné síle. Je vidět, že se hodně rozjezdil a Míra Pecka bude určitě hodně zatápět členstvu v příští sezóně. No a co tam je další tandemová jízda? Kdo se postaví na start? Zatím to je pouze dvojice streetařů, Dušan, Haken, toho můžeme vidět v Mazdě.